Máme tady první unbox video v taktikůlně, ve kterém se budeme věnovat botám Lova Z8N Gore-Tex v krásné velikosti 51, které jsou přímo pro mě. Ještě krabici, která je trochu potrhaná, otevřeme, vytáhneme si jednu tu botku. Když se na ní podíváte, tak podle mýho super moderní designová bota, z který vévodí ten gumový výlisek, který je prostě pro tu lovu v dnešní době hodně specifický, z obou stran i na patě, který chrání tu botu před nějakým prodřením, před kamenama. Mně se to líbí jak designově, tak i funkčně. Super na té botě zaujme ta vysoká špička okopávací, což si myslím, že pro vojenské boty je další super věc, že hnedka neodřete tu špičku, je to i v rámci té údržby, i v rámci té životnosti boty, si myslím, skvělý. Další, co na té botě opravdu člověka zajímá, je použitý materiál. V tomhle případě se jedná o kůži z buvola, o nějaký šíři 2 mm. Všude ta bota je čistá, pěkná, super, když se podíváte, zakončený švy, nikde z toho nelezou pořádně žádný nitě, neleze z toho žádný lepidlo. Myslím si, že je to za ty prachy, které se v našich podmínkách dostávají někam k 6 000, tak si myslím, že je to pořádný kus pěkný, dobře ušitý boty. Tady se nám trošku motá ta cedulka, kde nám píšou, že v botě je použitý Gore-Tex. To si myslím, že v dnešní době je ve své podstatě u takovýhle bot standard. Samozřejmě nikomu neříkám, že Gore-Texové boty jsou ideální. Já třeba si ty Gore-Texové boty kupuju spíš u těch špatných podmínek. Přes leto to vezmu na nohy, protože prostě se v tom pařím. Co je na té botě super, že se ty konstruktéři zamysleli, výborně vykoumali uchycení těch tkaníček, kde po celý dílce ty boty jsou tunýlky až nahoru. To znamená, že na rozdíl od civilních variant těch bot, kde v poslední tři ty dírky máte jako háčky, tak se vám nestane, že se v noci třeba potmě budete muset zabývat tím, kde zaháknete jak tkaníčku, vezmete, rychle zatáhnete, krásně se bota zatáhne podle nohy a můžete jít pracovat. Když se podíváte na ten vršek, zde je použitý nějaký nylon, zase už od pohledu na omak odolnej. Myslím si, že pro tu konstrukci ty boty ten nylon na vrchu je lepší, líp to pak dejchá než ta kůže. I se to sem hodí. Ten samý nylon je na vrchu jazyku. Když se podíváte, tak ta bota je někde do nějakých 3/4, prakticky voděodolná. Tady vám končí to spojení toho jazyka s tou botou. Odsaď už můžete pomalu nabrat vodu, ale zase na běžný překonání nějakého potůčku nebo sněhu to bohatě stačí. Když šáhneme dovnitř do té boty, určitě nás bude zajímat, jaká je tam vložka. Ta vložka tady v té botě je opravdu tenoučká. Řekl bych takový základní model, jako tam dávají všichni výrobci. Já třeba osobně si nechávám do těch bot dělat na zakázku ortopedické vložky. Přece jenom mám 2 metry nějakou váhu, tak si za tyhle prachy připlatím a ty vložky na zakázku stojí dneska od 600 do 1200-1500. Myslím si, že je to výborná investice, kdy ještě zvednete užitnou hodnotu už takhle na začátku dobře vypadajících bot. Když se podíváte do té boty, i v té botě, snad to tam uvidíte, ta bota je pěkně ušitá vevnitř, zase nic tam nikde nekouká. Na omak je to všechno příjemný. Já jsem boty už měl v ruce, protože jsem si je byl vyzkoušet v ProSportu v Praze, který tyhle boty dováží a kde mi vyšly naprosto vstříc, nechali mě 20 minut pochodit na prodejně v botičkách, takže já už vím, že mi sednou na nohu. Osobně nejsem moc zastánce toho objednávat si botu přes internet, chodím si boty vyzkoušet a kupuju boty jednou tak za 2-4 roky. Když se ještě podíváme tady
na tu podrážku té boty, to si myslím, že je ten základ, aby to mělo trošku nějaký ten grip, aby vám to neklouzalo, tak Lova tady uvádí, že tato podrážka na té botě je ještě méně klouže zase než u jejich civilních variant. Ta bota samozřejmě vychází z nějakého toho Zephyru, co má ty kořeny v těch civilních variantách. Tady vidíte opravdu, že to má i trošku ten zpětný grip, že ty konstruktéři trošku se nad tím zamýšleli. Vidíte, že vám nepřesahuje ta pata, což pak taky není příjemný. Uvidíme ještě, co ta bota bude dělat. Dneska ji vezmeme trošku tady do bláta, do posledních zbytků sněhu a asi z toho uděláme rovnou i pár obrázků. Jsem zvědavý, jak se ta bota moc vohne, až se rozchodí, nicméně už teďka to není úplně tvrdý, ale není to nic úplně měkkýho. V každém případě nemůžu soudit kvalitu botu, dokud v ní prostě nepochodím nějakých pár kilometrů, tak o tom nemůžu říct nic. Tak nezbývá než obou boty a udělat ještě pár obrázků tady z toho terénu kolem v těch křivokládských lesích. Myslím si, že tady už je to dost náročný na prověření takovýhle boty, samozřejmě to nejsou žádný hory. A to použití té boty je hlavně hodně subjektivní, každý potřebuje na jinou práci, jinou botu. Nicméně já jsem teďka zkusil zainvestovat tady do té lovičky a uvidíme, jak se osvědčí. Takže vyrazili jsme na první procházku se psem v nových botkách. Máme za sebou nějakých 15 minut tady po nějakých cestách vyjetých, olivovatělejch. První kroky, super, botička na noze hnedka se přizpůsobila. Jo, je tam trošku cítit, že ještě není rozšláplá, ale na to, že jsou to nový boty, je to úplně super. Trochu na tom úplném ledu je cítit, že prostě to nezabere, ale já neznám boty, které na pořádném ledu zaberou. Nicméně, jak je trošku šlapaný sníh nebo tyhle ty věci, to, co je teďka i ta ledovka s tou krustičkou a ten sníh s tou krustičkou, tak je to super. Koukneme se na to, jak ty boty vypadají na tom sněhu a jak vůbec šlapou. My máme s Rastíkem zhruba hodinku v nových botách za sebou, začíná se nám smívat, tak to dneska ukončíme. Nicméně ty pocity po té hodině úplně super, boty sedí na noze, boty netlače, nikde nedřou. Kdo si pamatuje nějaký rozcházení 60, 90 kanát, tak tohle u těch lov nezažijete, je to prostě cítit ty léta toho vývoje všem. Můžu zatím doporučit, nicméně já si myslím, že se k tomu vrátíme tak za rok a koukneme na to, jak ty boty tady s náma držej a jak vůbec fungují celoročně. Komu se video líbilo, odebírejte náš kanál, sdílejte nás pod videem, dejte nám ten like a sledujte naše pondělní taktikulny. Ahoj a příště v taktikulně.